Dobrý den. Děkuji vám, že jste se přihlásili na dnešní seminář. Dneska bych rád hovořil něco o dynamických analýzách. Už dopředu se omlouvám, že úplně nepůjdu do plných detailů jednotlivých analýz. Takovým cílem bylo spíš udělat takový celkový přehled, jaký různé typy dynamických analýz lze simulovat a k čemu jednotlivé analýzy můžou sloužit, nebo k čemu, jaká je snaha, co vlastně chceme simulovat pomocí těch jednotlivých analýz, čemu chceme dosáhnout, jakých výsledků a co a jakým způsobem můžeme vyhodnotit výsledky z jednotlivých analýz. Tak, když mě to bude klikat, tak půjdeme na to. Myslím, že to funguje. Vypadá to, že funguje. Na začátku možná něco málo o tom, co je to vlastně ta statická analýza, dynamická analýza. Já jsem tady vykopíroval pár několik definicí, které jsem našel na toto téma. A obecně se říká, že u statické analýzy setrvačné síly, nebo můžu jej simulovat pomocí statické analýzy, kdy setrvačné síly nemají podstatný vliv vlastně v té analýze, to znamená, že to zatěžování je relativně pomalé či nějakým charakteristikám, nějakým frekvencím vlastně dané struktury. Já jsem tady zkusil vykreslit a používáme takové nepsané pravidlo, pravděpodobně u vás vy používáte něco podobného, že když mám například tento vetnutý nosník, s tímhle se ještě budeme potkávat v rámci těch slajdů ještě několikrát, mám vetknutý nosníček, jehož první vlastní frekvence je něco kolem 400 Hz, což znamená tedy ty píky, jak jsou vidět v té rezonanci, jsou těsně za tím 400, okolo 410. A vlastně ty dva grafy ukazují pro dva různé tlumení. Jedno je 2% tlumení, to je ten vyšší graf, druhý tlumení je 5% a to je ten nižší graf a ukazují statická versus dynamická výchylka. Ta při nulové frekvenci nebo při frekvenci blízko nule, vlastně ten poměr je 1:1. Vlastně to zatěžování je tak pomalé, že vlastně odpovídá té statické. To je ta jednička. A existuje takové nepsané pravidlo, že pokud to naše buzení je méně než 1/3 první vlastní frekvence vlastně té struktury, tak to vlastně můžeme simulovat pomocí statické analýzy. A tady jsem vynesl takové srovnání, že přibližně na té 1/3 té frekvenci, takže když půjdu do těch 100-110 řádově, možná o něco víc, tam je, může být už 140 pomaličku podle grafu, je to, ten poměr je 12% ve prospěch dynamických výchylek. To znamená, že dynamická výchylka je o 12% větší než ta statická. To je zhruba takové nepsané pravidlo, že pokud mám zatížení nebo frekvence zatížení je menší, než je tato hodnota, tak to můžu staticky. Samozřejmě, pokud mám nějaké rázové zatížení, tak to je něco jiného, ale toto můžeme brát jakoby takové vodítko. Jenom pro zajímavost, na těch grafech prakticky je vynesen určité zesílení vůči tomu statickému. Můžeme chápat jakoby zesílení dynamických výchylek vůči statickému. A já jsem říkal, že to tlumení jsem uváděl jakoby procentech. O tom ještě budeme hovořit později, co vlastně tlumení znamená v těch dynamických analýzách. A je tam vidět, že vlastně pokud mám 2% tlumení, tak v rezonanci ta výchylka dynamická je prakticky 25-násobek nebo blízko 25 násobku těch statických výchylek. V případě 5% tlumení je to přibližně 10 násobek. Ty 2% celkem často u kovových materiálů se uvádí okolo 2%. Různé materiály mají různé schopnosti tlumit vlastní kmitání. U kovu celkem často se používá okolo těch 2%. Třeba šedá litina má něco víc, to má až kolem těch 5%, ta je schopna více tlumit.
Tak, když půjdeme dál, tady jsem rozepsal, jaké různé typy dynamických analýz můžem simulovat v ANSYSu nebo v software, který je vlastně patří do rodiny ANSYSu, ale není to ten klasický ANSYS. A vlastně charakteristika všech těch analýz je, že řešíme pohybovou rovnici, co mám tady napsaný, takže matice hmotnosti krát zrychlení plus matice tlumení krát rychlosti plus matice tuhosti krát výchylky rovná se pravá strana. Ta pravá strana je právě rozdílná pro různý typu analýz. Například u modální analýzy ta pravá strana je nula, tam nemáme buzení. U harmonické analýzy ty síly předpokládáme, že mají sinusový průběh. U transientních analýz například ta pravá strana, ty síly můžou mít obecný časový průběh. Jak jsem říkal, to C-čko je vlastně to matice tlumení. Pokud mám nelineární systémy, tak většina těch nelinearit přichází vlastně do matici tuhosti. A z té levé strany, jak jsou vyjmenované ty jednotlivé typy analýz, modální analýza, harmonická analýza, spektrální analýza, náhodné vibrace, transientní, takže přechodové kmitání, nebo rotordynamika. Já akorát poprosím nějaký mikrofon tam, jestliže nějaký hluk. Většina z těchto analýz jsou lineární analýzy. Prakticky nelineární analýzy z této řady může být pouze transientní analýza, a to buď řešena implicitně nebo explicitně. Z transientních analýz, pokud řeším pomocí modální superpozice, tak ta analýza je lineární. To znamená, že pokud mám lineární strukturu a potřebuji řešit transientní úlohu, tak pomocí moc superpozice můžu relativně rychle a elegantně řešit i lineární struktury. A když půjdeme dál, na konci, toto je jenom takový náznak, a na konci potom si řekneme, jaké různé licence potřebujete pro různé typy analýz. Protože jenom tak namátkou, kdybych vzal tu nejslabší licenci ANSYSu Mechanical Pro, tak vlastně ta umí počítat pouze modální analýzu. Ty ostatní analýzy už potřebují nějaký silnější, vyšší licence. Tak potom to na konci si definujeme, který z těch typ analýz jakou licenci potřebuje pro řešení. Tak, modální analýza. Základní analýza všech dynamických analýz, podle mého názoru, protože modální analýza prakticky vám umožní vypočítat vlastnost té celé struktury, a to jsou ty dynamické vlastnosti, jak na jakých frekvencích dostanete odezvu z té struktury při nějakém dynamickém buzení. A v podstatě ty modální analýzy můžou být buď takzvané free nebo undumped, jakoby netlumené modální analýzy nebo tlumené modální analýzy. To tady ani nebudu říkat, nemám na to vyloženě slide. U modálních analýz můžu samozřejmě uvažovat předepnuto modální analýzu, to znamená, že může předcházet tu analýzu statická analýza, která napočítá napětí v té struktuře, a to napětí může ovlivnit modální vlastnosti, takže ty vlastní frekvence, vlastní tvary, a lze toto do simulaci uvažovat. Zatím toto rozdělení mám jakoby netlumené modální analýzy a tlumené. Ty netlumené typicky řešíme blok lancosovým řešičem, ale jsou tam i jiné typy řešičů. Například ten SuperNode je robustní řešič pro velký počet vlastních tvarů u větších modelů. To může být trošku jakoby časově náročný problém. Ten SuperNode na to byl vyvinut, vlastně ten řešič. U tlumených analýz prakticky existují dva typy řešičů. Buď je ten takzvaný full dumped analýza, to znamená, že to počítá tlumeně vlastně tu základní rovnici pro modální analýzy, nebo může být takzvaný reduced dumped, to je ten QR dump metoda. A ta metoda vlastně se vyznačuje tím, že
prvním kroku, tady dvoukroková řekněme, prvním kroku pomocí bloklancošové metody vypočítá netlumenou soustavu a následně tu netlumenou soustavu k němu dopočítá vlastně to tlumení. A charakteristické je, že pokud mám netlumenou modální analýzu, tak vlastně výsledkem jsou vlastní frekvence a vlastní tvary. U tlumených analýz ty výsledky jsou komplexně združené a jsou jakoby komplexní čísla, která má reálná část toho čísla vyjadřuje stabilitu toho daného tvaru a imaginární část vlastně udává tu vlastní frekvenci. Tu redukovanou dump metodu, ten QR dump metoda, je možné používat pro relativně nízkou hladinu tlumení, pokud jsme v těch procentech, tak řekněme v těch jednotkách procent. U vyšších hladin tlumení už by měla být počítaná potom tou full dump metodou, která je o něco pomalejší, ale zase dokáže uvažovat to tlumení přesněji. Tak, chtěl jsem si vyjasnit ještě některé pojmy, které později budu používat. A celkem zásadní pojem u té modální analýzy je takzvaný participační faktor. Ani lepší český název na to bohužel neznám. A v podstatě je to jeden z těch zásadních výsledků z modální analýzy, kromě toho, že dostaneme vlastní tvar a vlastní číslo, tak taky dostaneme toto číslo, ten participační faktor takzvaný, která vyjadřuje vykmitanou hmotu v daném směru. Tady mám ukázaný, zase mám stále ten detkutý nosníček. Jak jsme si říkali, první frekvenci bylo okolo těch 410, 409. A tuto tabulku vy můžete nechat vypsat, jak máte solution information, jak je solver output, když to překliknete na jinou veličinu, tak jedna z těch veličin je ten takzvaný participační faktor. Dostanete tabulku a v té tabulce bude vyjádřena vlastně významnost jednotlivých frekvencí nebo jednotlivých tvarů spíš v jednotlivých směrech rozdělených. Například ta tabulka mě říká, že ten první vlastní tvar je velice významně kmitá v x-ovém směru a prakticky je bezvýznam na ostatních směrech. Když vynesu tady tu tabulku ještě do takového sloupcového grafu, tam vidím významnost jednotlivých frekvencí. Konkrétně tady je to vyneseno pro x-ový směr a je vidět vyloženě, které frekvence, to je ten první tvar, třetí a šestý tvar, to tady vidím i v těch číslech, že mají největší hodnoty či těm ostatním hodnotám. To znamená, že v x-ovém směru z prvních 10 frekvencí jsou 4 tvary, které významně kmitají ve směru x a nejvýznamnější z nich je první, potom je třetí, šestý a devátý tvar. Tu devítku ani tady nemám. Kdybychom se na to podívali v kolmém směru, to je y, je vlastně tento směr, a tam vidíme, že druhý tvar a čtvrtý tvar a osmý tvar je vlastně významné kmitání ve směru y. Ve směru z, což je podélné kmitání, je sedmý tvar. Ostatní vlastně frekvence, ostatní tvary ve směru z mají zanedbatelný vliv. A vlastně toto nám vyjadřuje ten participační faktor. Prakticky je to velice významný ukazatel, jednak aby jsme si identifikovali jednotlivé frekvence, ve kterých směrech oni budou kmitat, a taky v následujících analýzách, když používáme tu analýzu takzvanou moc superpozice pro řešení těch pohybové rovnice, používáme tu moc superpozici, tak pomocí těchto informací my můžeme taky vytipovat, kolik vlastně vlastních frekvencí a vlastních tvarů máme uvažovat vlastně do té analýzy. O tom vypovídá takzvaná efektivní hmota vykmitaná, což je vlastně tady toto číslo dole, tady ten M efektiv, která je prakticky je možné vyjádřit jakoby ten participační faktor na druhou. A zase existuje takové nepsané pravidlo, že pokud využívám
tu moc superpozici pro řešení, takže to buď je to harmonická analýza, transientní, spektrální analýza, náhodné buzení, tak bych měl uvažovat aspoň tolik tvarů do té analýzy, abych v jednotlivých směrech měl vykmitáno aspoň 90% hmoty vlastně toho, té dané struktury. Což vlastně na té stránce, kde máte participační faktory, v těch výsledcích máte i tady tu vykmitanou hmotu, máte tam vyjádření i to procentuální, kolik té hmoty je vykmitáno. Samozřejmě, když omezím se na prvních 10 frekvencí, tak samozřejmě ta struktura obecně kmitá i na vyšších frekvencích a určitá hmota kmitá na těch vyšších frekvencích a když zanedbám ty ostatní tvary, tak vlastně já zanedbávám určitou hmotu. Tady zase to nepsané pravidlo je okolo těch 90%, pokud je to 89, tak podle mě je to relativně s klidem se to dá ještě přijmout. Tak, jak jsem tady naznačil tu moc superpozici, tak tady jenom dva slajdy o tom, co to vlastně znamená. Některé analýzy můžeme řešit pomocí moc superpozice takzvané. Buď je to harmonická analýza, to znamená, že to buzení bude mít sinusovým průběhem, nebo je to spektrální analýza, náhodné vibrace, nebo transientní analýzu, to znamená, že časový děj, obecný časový děj můžu řešit pomocí moc superpozice. Základní princip metody modální superpozice je následující. Předpokládáme, že ten výsledný tvar kmitů, a buď harmonický, transientní nebo spektrální, dokážu popsat jako určitou lineární kombinaci těch vlastních tvarů, který jsem vypočítal vlastně z modální analýzy. A v těch jednotlivých analýzách, konkrétně tady třeba je v těch rovnicích přiblíženo ta harmonická analýza. To znamená, že máme obecnou pohybovou rovnici, která je zapsaná v časové oblasti a my to převedeme do harmonické analýzy, v harmonické analýze to bude převedena do frekvenční oblasti, to znamená, že harmonická analýza probíhá ve frekvenční oblasti mezi minimum až maximum nějakých frekvencí, které mě zajímají. A celá finta spočívá v tom, že předpokládám, že pole posunutí dokážu popsat jako lineární kombinaci vlastních tvarů. Tady to II je vlastně ten IT vlastní tvar. I je 1 až N, to znamená, že kolik vlastních frekvencí vlastních tvarů budu uvažovat do toho popisu toho pohybu. A YI je vlastně je ten koeficient daného vlastního tvaru. Pokud jsem ve frekvenční oblasti, tak to může být funkce vlastně těch frekvencí v časové oblasti, to je funkce času. Výhoda vlastně této metody je takový, že vlastně obecně, když mám soustavu rovnic, tak tady mám všechny jakoby ty neznámé posuvy a respektive rotace těch jednotlivých maticích. To znamená, že to můžou být desítky, stovky, tisíc rovnic až miliony rovnic. Ale touto fintou vlastně, že tu pole posuvu já popisuju pomocí vlastních tvarů, tak vlastně já tu rovnici redukuju na relativně malý počet rovnic. Prakticky těch počet rovnic závisí na tom, kolik těch vlastních tvarů vlastně já přenáším do té analýzy. A tady je to důležité, kolik vlastních tvarů přenáším, měl bych splňovat tu podmínku, že dostatečný počet vlastních tvarů budu uvažovat, aby tam byla ta dostatečně vykmitaná hmota, jak jsme říkali o těch 90%. Každopádně výrazně, a to jakoby řádově ovlivní rychlost vlastně toho samotného výpočtu, jak u harmonické, tak u transientní analýzy ten rozdíl je řádový. U transientní analýzy akorát nevýhoda, to je moc superpozice, je, že pouze v lineárních úlohách můžu používat. Jakmile mám jakýkoliv nelinearity, kontakty, materiálové, velké deformace, tak už tu transientní analýzu musím řešit pomocí té full metody. Tak, harmonická analýza. Harmonická analýza, jak jsme si říkali, předpokládá buzení pomocí prakticky sinusového signálu. To buzení může být buď posuvem, silou,
gravitačním zrychlením, tlakem a tak dále. Tady mám ukázku, například taková typická harmonická analýza může být, třeba máme ten nosníček, na konci nosníčku máme nějaký ventilátor s nevývažkem a ten nevývažek bude mít tu tendenci vlastně toho sinusového signálu, to znamená, že ta ostředivá síla bude mít jakoby ten periodický charakter zatížení a pokud mám třeba rozběh toho ventilátoru, tak vlastně to začínají otáčky od nuly do nějakých pracovních otáček a ta harmonická analýza mě může ukázat, jestli pomocí nebo v rámci toho rozběhu, jestli prochází ta struktura nějakou rezonanční oblastí a pokud prochází rezonanci, tak jak velké výchylky tam můžou být. Samozřejmě už ta modální analýza nám mohla napovědět, že pokud vlastní frekvence vlastně toho nosníku jsou blízko pracovních otáček toho ventilátoru, tak vlastně já se nacházím relativně blízko těch rezonancí a to může být pro tu strukturu jakoby nepříznivý vliv, nebo prakticky normativní předpisy většinou předepisují u těch strojů, kde mám tady ty rotační zatížení, že musím být dostatečně daleko od těch provozních otáček, většinou třeba u čerpadel a tak dále. Takovýhle předpisy existují. A ještě druhý typ harmonických analýz, který celkem často vyskytujou a potkáváme se s nima v těch praktických analýzách, je takzvaný thin sweep test. Prakticky je to vibrační stůl, kde vlastně ty vibrace jsou řízeny pravidelným kmitáním sinusového charakteru. Tam může být třeba definováno nějaký konstantní zrychlení a nebo něco podobného, od nízkých až po vysoké frekvence. To znamená, že v časové oblasti, v čase, ten stůl kmitá pomocí sinusového signálu. Většinou ty testy se provádí separátně pro jednotlivé směry x, y, z, směry zatížení. Konkrétně tady je na vibračním stolu nějaký satelit, celkem u těch satelitů, ale u běžných jiných zařízení můžou být předepsané tyto typy zkoušek, tady těch sinusového buzení. A tady je vidět, že začíná pomalejíc a postupně v čase se zrychluje, to znamená, že se zvedají v ty frekvence, to znamená, že většinou jsou předepsané ty frekvence, většinou od nulí do nějakých 2000 Hz nebo dál podle daných předpisů. Většinou tady potom dochází k nějakým změření zrychlení a tak dále, ale to už souvisí spíše s tím testováním. Ta samotná analýza numerická potom může vypadat tak, že budu sledovat jednak výchylky, jednak napětí na té struktuře a pokud třeba pomocí toho sweep testu procházím rezonančními oblastmi, tak tam dostávám tady ty špičky. Výška těch špiček velice závisí na tlumení vlastně té dané struktuře. O tlumení budem hovořit ještě později, jakým způsobem do simulací můžu uvažovat tlumení a jaký ten jejich vliv tam bude. Tak. Spektrální analýza. Prakticky spektrální analýzu většinou nasazujem tam, kde to samotné buzení má buď krátko nebo dlouhodobý průběh, ale náhodného charakteru. Konkrétně jakoby typické využití spektrální analýzy je simulace zemětřesení, respektive odezvu na určitou hladinu zemětřesení. Prakticky pokud jsou projektované různé budovy u jaderek, je to úplně typické, prakticky všechny zařízení tam musí projít tímto testem, respektive touto simulací, že v daném místě toho prostoru existují určitý spektra zrychlení, které jsou charakteristicky pro danou oblast,
z historického hlediska dlouhodobého měření vlastně zemětřesení v té dané oblasti. Některé oblasti jsou více náchylné k zemětřesení, některé jsou méně. A existují určitý typy spektr, například takhle nějak vypadá, toto je zrychlení na Y-ové ose, tady máme frekvenční oblast. Typicky bývá u těch spektr pro zemětřesení zhruba do 30 Hz, bývá jakoby významný a potom už to bývá jakási konstantní hodnota zrychlení. A prakticky ten obecný náhodný signál, který u toho zemětřesení může být, se převádí vlastně do těchto spektr zatížení, většinou jsou to zrychlení a vlastně tímto spektrem zrychlení je zatížena vlastně ta konstrukce, konkrétně vždycky v daném směru XYZ podle toho daného spektra, ve kterém směru to je definovaný. Když půjdeme dál, tak vlastně, když vezmeme konkrétně například, máme tady tento nosníček, budeme zatěžovat určitým spektrem zrychlení, to znamená, že jakoby s tou základnou kmitáme tím daným spektrem, tak vlastně ta spektrální analýza počítá, jaká je odezva na těch jednotlivých vlastních frekvencích, to znamená, že jaká je odezva první vlastní frekvence a prvního vlastního tvaru na ten daný spektrum, to znamená, že pro danou frekvenci z toho spektra, respektive pro danou vlastní frekvenci z toho spektra určí, jaký je tam to zrychlení a vynásobí to s tím participačním faktorem. To je vlastně tady nahoře, tady to A rovná se to SI krát to gamma I, to je vlastně ten participační faktor krát vlastně to míra zrychlení vlastně pro tu danou frekvenci, pro první, druhou a tak dále vlastní frekvence. A tím dokáže vypočítat, jaká je odezva vlastně toho systému. Ono, ty rovnice vypadají maličko jinak, pokud je to spektrum pro posuv, rychlost nebo zrychlení, ale ten princip je pokaždý stejný. To znamená, že s danou konstantou, kterou vypočítám, vynásobím vlastně ten vlastní tvar a to je vlastně ta odezva na té první frekvenci s tím prvním vlastním tvarem. Potom to samý vypočítám pro druhý vlastní tvar, třetí vlastní tvar, až tolik vlastních tvarů, který jsem se rozhodl, že přenesu do té dané analýzy. A ty jednotlivé odezvy potom musím kombinovat. Teoreticky nejhorší kombinace by byla, že kombinuju jakoby maxima z prvního vlastního tvaru plus maxima druhého plus maxima z třetího, jakoby prostě bych vektorově naskládal na sobě. Ale pravděpodobnost, že by se mi ty špičky vždycky se sešly v stejném okamžiku, je relativně malá. Existují u spektrální analýzy různé metodiky té kombinace těch jednotlivých odezev a taková typická kombinace se jmenuje SRSS metoda, která je vlastně, že ta výsledná odezva je odmocněna ze součtu druhých mocnin jednotlivých odezev, jakoby vektorově sčítávám ty jednotlivé odezvy. To je relativně taková typická metoda pro spektrální analýzu. Já jenom, možná jenom poznámka pod čarou, vlastně ty jednotlivé analýzy, které je tady popisuju, snažím popsat takový rychlý přehled, jak ty jednotlivé analýzy vypadají, jaký je jejich princip, ale vlastně nedokážu teď nahradit celé to školení, vlastně čistě teoreticky v rámci školení té spektrální analýzy existuje nějaká dlouhá kapitola, kterou probíráme většinou tak 2 hodinky, kde je detailně popsaný jakoby celá ta metodika, celá ta teorie. Takže teď, jak jsem naznačil na začátku, naším respektive mým cílem v tomto okamžiku je ukázat charakteristiku jednotlivých typů dynamických analýz, abyste získali ten přehled. Pokud budete mít potom nějaký dotaz z konkrétnějšího charakteru, můžeme to osobně dát na konci toho mého povídání. Tak, náhodné vibrace je další těch spektrálních analýz nebo spektrálních metod, které jsou použité. Zase ten,
ten základní princip je, že mám kratší nebo delší děj a ten delší děj může být až roky zatěžování třeba, typický pro automobilový průmysl nebo raketovou techniku, ale třeba vezmeme automobilový průmysl, tam předpokládáte, že roky jezdíte s tím autem a ty jednotlivé součástky tím, že ty silnice nejsou dokonale rovné, takže jsou zatěžovány různými vibracemi během provozu. Ty vibrace můžou být od motoru, ale můžou být od podvozku prostě během té jízdy. A to jsou léta prakticky zatěžování a není možné jakoby tyto simulace dělat v časové oblasti. A ta analýza náhodných vibrací vlastně do té simulace zanáší taky určitou statistický pohled na věc a většinou pracuje s Gaussovým rozdělením jak toho náhodného buzení, ale taky potom výsledku, o tom bude na následujícím slajdě. A prakticky pracuje s tím jedna sigma, to znamená, že ta směrodatná odchylka se předpokládá, že ta průměrná míra vlastně toho zatěžování je právě ta hodnota toho jedna sigma. Zásadní rozdíl mezi tou spektrální analýzou, ten, co bylo ta na předchozím slajdu, kde spektrum zatížení bylo definováno zrychlení ve frekvenční oblasti, tak u náhodné vibrace vlastně to zatížení je definováno pomocí výkonové spektrální hustoty, což je vlastně graf, která se odvozuje od toho náhodného signálu, tím, že vlastně ten náhodný signál se rozdělí do tříd určitých frekvenčních oblastí a prakticky potom ta křivka, ta výkonová spektrální hustota vyjadřuje určitý daný výkon generovaný při daných frekvencích. To znamená, že tady vidím, že při určité frekvenci, tady je většinou je to jakoby logaritmické měřítko, tady mám někde stovku, tak tady bude typuju něco kolem 50 Hz může být. To znamená, že na těch 50 Hz já generuji větší výkon než při nějakých nižších nebo vyšších frekvencích. Každopádně zase tato křivka zatížení je zase charakteristická pro dané místo, pokud je to automobil, pokud je to nějaký satelit, nebo pokud to je mám aplikovaný v jiných zařízeních. Pro dané místo existuje určité charakteristické kmitání, které musím převést vlastně na tuto výkonovou spektrální hustotu, na tuto křivku. Na to existuje matematická metoda, v rámci toho školení vlastně se to taky vysvětluje přesně ten postup. Každopádně, když to ukážem na konkrétním příkladě, já jsem si definoval tu svoji křivku nějakým takovým jednodušším způsobem, to znamená, že z jedničky na 100 Hz naběhnu, kde mám relativně nízkou hodnotu zrychlení, až na hodnotu 1. Tady ta jednička je vlastně vyjádřeno Gčkem, to znamená, že celkem často ta výkonová spektrální hustota je to určitý násobek, nebo vyjádřeno jakoby pomocí poměru ke gravitaci. A tady je taky důležité, že vlastně ty jednotky jsou jakoby zrychlení na druhou děleno hercem, nebo je to G na druhou děleno hercem. Pokud hovoříme o výkonové spektrální hustotě zrychlení. Můžou to být teoreticky posuvy, rychlosti, síly, celkem často se používají právě zrychlení. Ono to vychází taky z toho, že ty měření často vlastně měřím křivky zrychlení. Tak, u této konkrétní úlohy tu vibraci mám definovanou v tom směru, v tomto našem případě nahoru dolů, byl to ten x-ový směr. A výsledek potom, který vypočítám, jsou takzvané ty základní výsledky, jsou takzvané jedna sigma výsledky. To znamená, že já můžu vykreslit ekvivalentní napětí, který teď není úplně přesně vidět, ale nějakých 70 megapaskalů. A tento výsledek mě říká, že 68% životnosti
ta moje konstrukce na toto dané buzení bude kmitat v tom limitu 0 až 1 sigma. To znamená, že 0 až 70 megapaskalů. To znamená, že bude to náhodný děj, prostě tady bude probíhat náhodné kmitání, kde přibližně 70% vlastně té životnosti bude v tom limitu 0 až 70 megapaskalů. Potom existuje takzvaný 2 sigma výsledek, prakticky je to dvojnásobek těch 1 sigma výsledků, prakticky když vezmu tento výsledek, vynásobím 2, tady dostanu nějakých 140 megapaskalů a taky platí ten předpoklad, že přibližně 27% životnosti, to je vlastně tady ta zelená oblast u té Gaussova rozdělení, přibližně 27% té životnosti vím, že to kmitání bude ležet v těch limitech 0 až 140 megapaskalů. To je ten dvojnásobek toho 1 sigma. A potom existuje 3 sigma výsledek, který je vlastně trojnásobek toho 1 sigma, což je řádově nějakých 210 megapaskalů. A vím, že řádově 4% z toho celkového života bude kmitat vlastně ta moje struktura do této hranice. Ono to nemusí dosahovat po každý tuto hodnotu, to je určitá limitní hodnota, kterou nepřesáhne. Samozřejmě existuje potom určitá minoritní pravděpodobnost, že to bude ještě přes tuto hranici. Většinou se uvažují 1 sigma, 2 sigma a 3 sigma. Prakticky na základě toho lze už provádět i kontrolu životnosti. Většinou u toho náhodného buzení se to provádí tak, že se předpokládá opravdu těch 68%, že kmitám na této hranici. Jakoby prostě to je nejpříznivější je vlastně, že kmitám na té hranici toho maxima. Ono ve skutečnosti to kmitání bude probíhat mezi, často může dosáhnout i tuto hodnotu, ale často to bude i nižší hodnoty. Každopádně takový to konzervativnější přístup říká, budeme předpokládat, že to dosáhne této hodnoty. U náhodné vibrace je možné vyhodnotit takzvanou charakteristickou frekvenci, na které typicky vlastně ta struktura bude kmitat. A můžu uvažovat, prakticky já dokážu napočítat už, pokud mám určitý počet cyklů, který chci kontrolovat, jestli vydrží nebo nevydrží vlastně ta daná součástka, tak vlastně ten počet cyklů, dokážu napočítat tu délku toho života, že 68% kmitám na této hladině, z toho dokážu vypočítat ten damage faktor, to faktor poškození, jakýmu dochází při předpokladu tohoto kmitání, potom můžu vypočítat damage faktor při kmitání dvojnásobnou amplitudou, kratším trváním a potom damage faktor můžu vypočítat pro trojnásobnou amplitudu a zase při kratším trvání 4% toho požadovaného života. A pokud ten výsledný faktor poškození, ten damage faktor, je součet vlastně těch třech a pokud dosáhnu hodnoty 1, tak prakticky mě to ukazuje, že jsem vyčerpal vlastně tu životnost, tu projektovanou životnost vlastně toho, té konstrukce, té součástky. Tak, když půjdeme dál, dostaneme se k transientním analýzám. Transientní analýzy jsou analýzy, jak jsme říkali, v časové oblasti, to znamená, že u těch předchozích analýz, harmonická analýza probíhala ve frekvenční oblasti, spektrální a náhodné buzení byly vlastně jehož výsledky jsou spíš takové pseudostatické výsledky. Transientní analýza počítá tu pohybovou rovnici v časové oblasti, kde vlastně to zatížení může mít obecně funkce času. Může to být například takovýhle nějaký impuls, který je na tomto obrázku. Ve skutečnosti, mně se líbil tady ten obrázek s tím červeným grafem postupně se utlumujícím kmitem. Ve skutečnosti úplně neodpovídá vlastně tomu grafu, protože pokud bych správně měl být, tak vlastně nulová hodnota by měla být jakoby
tady tom, tomu stáleném stavu. A to může být jakoby takový typický, taková typická transientní analýza, můžu mít takzvaný shock test nebo nějaké rázové zatížení, která mě rozkmitá tu konstrukci a díky tlumení vlastně ta konstrukce po nějakém čase to utlumí. Většinou tady mě budou zajímat ty nejvyšší píky, vlastně ty nejvyšší odezvy. Tady ty menší kmity už budou méně nebezpečné. Další typ těch transientních analýz můžou být relativně složité struktury se spoustou kontaktů, s velkou mírou nelinearit vlastně v těch strukturách. A typicky toto může být třeba typicky ty crash testy nebo drop testy v dnešní době už celkem často se počítají. Tak tady ty analýzy, které relativně probíhají v krátkém časovém úseku, to znamená, že jsou to rychlé děje. A to ještě nemusí být, jakoby ten crash test může být několik desetin sekundy, nějaký průstřel, to už můžou být tisíciny sekund a nějaký výbuch můžou být ještě kratší okamžiky. To znamená, že ty rychlé dynamické děje typicky jsou řešené pomocí explicitního přístupu těch transientních analýz a ty pomalejší děje typicky řešíme pomocí implicitních metod. Když půjdeme dál a trošku si řekneme, co je to vlastně ta implicitní metoda, co je vlastně ta explicitní metoda, jaký je mezi nimi rozdíl. Prakticky obě ty metody řeší pohybovou rovnici, řeší tuto pohybovou rovnici v čase pomocí numerické integrace. Takže ta základní výchozí rovnice je pro obě metody stejná. A čistě teoreticky pro ten rázové zatížení tohoto typu můžu nasadit explicitní metodu. Čistě teoreticky i pro ten crash test bych mohl nasadit implicitní metodu. Vlastně ty jsou velice podobné. Vlastně řeší stále metodu konečných prvků. Máme tam nějaké matice tuhosti, tlumení, hmotnosti a tak dále. Ty výchozí vstupy jsou velice podobné. Ale z matematického hlediska se liší ty dvě metody. Řeším tu stejnou rovnici, akorát implicitní metoda tu rovnici popisuje v čase t plus delta t. To znamená, že já mám, jak jsme si říkali, řešení probíhá v časové oblasti pomocí numerické integrace. Ta numerická integrace používá nějaký delta t integrační krok. Tady tyto tečky prakticky na této čáře mě vyjadřují ty jednotlivé časové okamžiky, ve kterých řešíme jakoby tu soustavu rovnic. Řekněme, že poslední vypočtený bod je to TN-ko, vlastně ten aktuální časový okamžik a následující časový okamžik, který mám řešit, je vlastně TN plus 1. To je vlastně tento bod. A ta implicitní metoda tu pohybovou rovnici má popsanou v tom čase TN plus 1. Tím, že mám tady posuvy u N plus 1, rychlost u s tečkou N plus 1 a zrychlení u s dvěma tečkami N plus 1. A rychlost a zrychlení já můžu vyjádřit například z posuvu, že rychlost může být u N plus 1 minus u n, to znamená, že ten delta u posunutí za delta t čas, tím můžu vyjádřit rychlost a podobným způsobem můžu vyjádřit i zrychlení. To znamená, že ta pohybová rovnice je popsaná pro tento časový okamžik, kde je velice důležité pro tu implicitní metodu, že vlastně to pole neznámých, u n plus 1 jsou neznámé posuvy, u n pro časový okamžik TN jsou vlastně jsou známé posuvy. Takže tady u matice tuhosti mám tady vektor, kde mám neznámé posuvy. Jo? A vlastně, když do rychlosti a zrychlení dosadím určité vyjádření vlastně
té rychlosti a zrychlení, to znamená pomocí posuvů, tak vlastně ta výsledná pohybová rovnice bude vypadat tak, to je už hodně zkrácené podobě zapsaná, ale klíčový je, že na straně neznámých mě tam zůstává násobek matici tuhosti s neznámým polem posuvu nebo vektorem posuvu. To znamená, že tady tento násobek. Tento násobek vede na to, že vlastně na levé straně té rovnice zůstává matice tuhosti, která je pásová. Jinak řečeno, zůstává mi tady soustava rovnic, kterou musím řešit každé té iteraci. Explicitní metoda vlastně řeší stejnou rovnici, ale využívá fintu, že popisuje tu rovnici pro čas Tn a bude řešit tu dopřednou integraci vlastně, jaké budou následující posuvy za určitý delta T časový okamžik v tom Tn plus 1. To znamená, že ta základní rovnice je popsaná pro Tn čas, to znamená, že tam na levé straně mám matici tuhosti, kterou násobím známým vektorem posuvu. A zase dosadím vhodně pro rychlost a zrychlení, vyjádřím, čemu se rovná rychlost a zrychlení z těch známých posuvů předchozích. A finta je v tom, že vlastně ta matice tuhosti tady je násobená s vektorem UN, který jsou známé posuvy. Ve výsledku to znamená, že vlastně tady tento součin já můžu převádět potom na tu pravou stranu. Ono se to objeví u tady toho PN s čárkou. To znamená, že jakmile řeším tou explicitní metodou, tak vlastně KN krát UN se mi převede na pravou stranu a na levé straně zůstanou pouze matice, v tomto případě hmotnost, ale ve skutečnosti tam může zůstat i matice tlumení, ale obě ty matice jsou diagonální. To znamená, že na levé straně ve výsledku mě zůstává diagonální matice krát pole posuvu neznámých rovná se pravá strana. Jinak řečeno, posuv v bodě 1 se bude rovnat vlastně tady první člen z té pravé strany děleno tím diagonálním členem prakticky. To znamená, že tyto rovnice nejsou provázané. Můžu řešit je nezávisle na sobě, proto i tak výborně umí vlastně ta explicitní metoda využívat více jader, protože prakticky ty rovnice rozháže do jednotlivých jader a tím, že jsou nezávislé na sobě ty jednotlivé rovnice, tak tím pádem dokáže velice rychle je řešit prakticky obyčejným dělením. Získám vlastně pro ten daný časový okamžik delta T, já získám vlastně ty výsledky obyčejným dělením vlastně těchto čísel z pravé strany děleno z toho diagonálu vlastně. To je vlastně ta výhoda té explicitní metody, proč tak rychle umí řešit ty jednotlivé iterace. Nevýhoda této metody je v tom, že vlastně ta metoda je podmíněně stabilní z hlediska časové integrace. Prakticky ten delta T časový krok musí být hodně, hodně maličký. Řádově hovoříme o nějakých delta T krocích, řádově 10 na minus 6, 10 na minus 7. Prakticky existuje určitá definice, nebo ten časový krok musí být menší, než je takzvaný kritický časový krok a ten je závislý na nejmenším elementu a materiálových vlastnostech toho jen nejmenšího elementu. To se dá vyjádřit a laicky řečeno, ten časový krok musí být tak malý, aby napěťová vlna nemohla projít za tento daný časový krok přes ten element po délce toho elementu v jednom delta T časovém kroku. To znamená, že můžeme to říkat napěťová vlna, nebo vlastně zvuk je prakticky šíří stejnou rychlostí jako napěťová vlna. To znamená, že zvuk nesmí projít přes ten daný element v rámci jednoho časového kroku. Většinou ty metody ještě tam používají jenom 90% této hodnoty. Ještě pro jistotu to sníží ještě o nějaký procenta níž.
Když si předpokládáme, že třeba máme 1 mm velké elementy v tom modelu, tak rychlost šíření zvuku v oceli je například okolo 5 km nebo nějaká podobná hodnota. To znamená, že proto vidíme, že vlastně ty časové kroky musíme používat extrémně maličké. To znamená, že tato metoda, ta explicitní metoda je výhodná, pokud mě ten výsledný děj trvá relativně krátce. Nějaký průstřel, výbuch, je to i plně ideální, protože tam hovoříme o celý ten děj prakticky se odehrává několik desetinách, setinách, tisícinách sekundy. Takže a já se, stejně jsem nucen vlastně díky té metodě používat extrémně krátký časový okamžiky. To znamená, že tím pádem, když ten výsledný děj je krátký, tak o to rychlejší já dokážu vlastně to vypočítat. Kdyby ten výsledný děj trval několik sekund, tak tímto časovým krokem potom je to enormní počet vlastně těch iterací, které tam musím provádět. I když tady píšu, že vlastně ta metoda neprovádí iterace toho klasického typu iterací, jak jsme zvyklí u statických analýz ANSYSu třeba, to znamená, že neprobíhá klasická konvergence. Tady v jednotlivých iteracích se předpokládá dynamická rovnováha, to znamená, že pokud tam dojde k nerovnováze síl, tak ty síly, které jsou v nerovnováze, mě tu konstrukci budou rozpohybovávat, to znamená, že se to vyústí do nějakého zrychlení podle pohybového zákona. Takže výhoda to je, že neřeší tu klasickou konvergenci, kterou řešíme implicitních metodách, ale zase ta nevýhoda, že vyžaduje extrémně krátký časový krok pro řešení. Ale tím, že tu konvergenci nevyžaduje, tak ještě tady se vrátím na okamžíček. Tím, že neřeším tu klasickou konvergenci té úlohy, tak mám obrovskou výhodu v těch silných nelinearitách, když tady prakticky mám spoustu součástek vlastně v té konstrukci, které navzájem se budou dotýkat, dochází ke kontaktu mezi nima a nemusím řešit tu klasickou rovnováhu sil. Takže ta explicitní metoda se na to hodí mnohem, mnohem víc, než řešit to implicitní metodou, kde bych řešil každém iteračním kroku, kde ten iterační krok nebo ten delta T integrační krok může být řádově větší, než je u explicitní metody. To znamená, že tady vidíme, klidně můžou být desetiny, setiny, tisíciny. Podle odezvy vlastně spíš tady zvolím ty integrační kroky. Ale musím řešit tu konvergenci. To znamená, že řeším každým tom kroku, i když svědčím delta T časem, ale musím řešit tu rovnováhu a navíc řeším soustavu rovnic. A řešení soustavy rovnic je řádově pomalejší než řešení nezávislých rovnic na sobě. Tak, zase teď v krátkosti jsem to říkal, čistě teoreticky existuje školení, které je na explicit na 3 dny. To znamená, že v tomto okamžiku jsem snažil jenom přiblížit zhruba ten základní rozdíl mezi ty dvě metody. Tak, když půjdem dál, tady jenom přeskočím tady ty obrázky. A teď ještě pár slov tlumení, protože jsem tady několikrát zmínil, že to tlumení tam hraje celkem zásadní roli v těch dynamických analýzách a v té výsledné výchylce. A obecně v těch dynamických analýzách tady ANSYS uvádí, že má 4 druhy tlumení. Jednak je to viskózní tlumení. Většinou se to zavádí pomocí diskrétních tlumičů třeba, nebo joint elementy mají možnost zadávat tlumení. Elementy pro ložiska mají tlumení, nebo existují takzvané alfa a beta tlumení podle Rayleigha proporcionálně tlumení alfa a beta koeficient. Prakticky zavádí mi viskózní tlumení, která je vlastně závislá na, většinou je závislá na rychlosti toho pohybu. Potom existuje takzvané materiálové tlumení, většinou ANSYS ho zavádí pomocí toho dumping ratio, toho poměrného tlumení, to je to procentuální tlumení, nebo pomocí takzvané konstant struktural dumping koeficient, která je jakoby to strukturální tlumení. Prakticky
pokud vlastně tady tento koeficient je v těch strukturách většinou je to dvojnásobek toho dumping ratio. V určitých analýzách, a to je jako by celkem zásadní chyták, pokud řešíte harmonickou analýzu, a na to bych chtěl upozornit, pokud řešíte harmonickou analýzu pomocí full nebo mod superpozice, tak můžete zadávat to poměrné tlumení, akorát v jednom případě po vás bude chtít tady toto dumping ratio a v jiném případě bude chtít pro vás tady ten constant structural dumping. Je to potřeba se na to dávat pozor prakticky, protože mezi nimi je faktor dvojka. To znamená, že tady ten constant structural dumping je dvojnásobek toho dumping ratio a je potřeba si dávat pozor, který ten vstup vlastně ANSYS očekává od nás v tom daném okamžiku. Další možné tlumení může být třeba Coulombovo tlumení, prakticky to tlumení kontaktech pomocí tření. A ještě tam může být numerical dumping, což je vlastně numerické tlumení typický pro transientní analýzy. To znamená, že když tam probíhá ta časová integrace, ANSYS tam pomocí určitých koeficientů ještě tam používá určité filtraci vysokých frekvencí vlastně v té odezvě. To používá to numerické tlumení. Ale zásadní tlumení pro nás je toto viskózní nebo to materiálové nebo hysterezní. Konkrétně tady ta pružinka, kterou možná sledujete celou dobu, co vykládám, tak je ukázka, chtěl jsem to tady vysvětlit trošku, to procentuální tlumení, protože celkem často tady vyskytuje to procentuální tlumení v těch dynamických analýzách. Hovořil jsem o nějakém 2% tlumení, který celkem často se používá u těch kovových materiálů. A to 2% tlumení vlastně vychází z takzvaného kritického tlumení. Pokud vezmu tuto pružinku bez tlumiče, tady evidentně jakoby ten pohyb je tlumený. To znamená, kdybych uvažoval, že ten pohyb je netlumený, tak prakticky ona by kmitala po té černé čáře tady prakticky netlumeně. Tady ta netlumená sinusovka. Tady je míra tlumení vyjádřeno nula. To znamená, že tam nemám žádné tlumení. A pokud bych tady připojil tlumič, což tady vevnitř je připojen evidentně podle toho pohybu, tak a budu ladit vlastně ten tlumič, ze začátku přidám mírné tlumení, tak třeba dostanu tady tu zelenou křivku. Takže postupně se to bude utlumovat. Když zvýším míru toho tlumení, dostanu tady tu modrou křivku, více se bude tlumit. Když ještě zvednu, bude to tady ta červená, zvednu to ještě víc, bude to tady ta hnědá oranžová. Až dojdu do okamžiku, do takové míry tlumení, prostě ten tlumič naladím tak, že vlastně tady ta křivka, která, já nevím, nějaká fialová barva snad, prakticky to, ten pohyb vlastně té pružinky bude taková, že nepřekmitne přes tu jakoby rovnovážnou polohu, statickou rovnovážnou. To znamená, že nepřejde ten kmit samotný, nepřejde přes tu rovnovážnou polohu, ale postupně se taky přilne, to znamená, že se přiblíží jakoby k té rovnováze, ale bez toho, aby už to překmitlo. Tady je vidět, že ta oranžová mírně to překmitne, tu rovnovážnou polohu, ty ostatní více to překmitnou. Ten okamžik, kdy to nepřekmitlo, to je ta míra takzvaného kritického tlumení. To je jakoby 100% kritického tlumení. A když jsem hovořil o tom, že my máme ty 2%, tak to je prakticky 2% z tohodle kritického tlumení. To znamená, že to 2% tlumení bude někde mezi tím netlumeným a toto je 10%. To znamená, že to kmitání bude o něco větší, než je to zelený. To je to 2% tlumení a to celkem uvažujem, že vlastně ty materiály kovové mají v sobě jakoby tuto vlastnost, že dokážou tlumit sám sebe, to vlastní kmitání dokážou tlumit zhruba na této úrovni, jako v tom daném materiálu, bez využití nějakých tlumičů a tak dále. Tak, ještě k tomu tlumení mám jeden slide, možná dva. Tady je relativně složitě vypadající rovnice, prakticky to nic jiného není, než tady ta výsledná matice
tlumení v těch, té pohybové rovnici se skládá z nějakých dílčích tlumení v tom modelu. V tom modelu já můžu využívat takzvaný alfa a beta tlumení. To jsou ty globální alfa a beta koeficienty. Potom můžu mít alfa a beta koeficienty, které jsou materiálově závislé. To znamená, že můžu mít i pomocí materiálu vlastností zavádět to tlumení. Potom tam může mít konkrétní tlumiče, to znamená, že který tam přispívají do výsledné matice tlumení konkrétní elementy typu tlumič nebo joint element nebo element typu ložisko. A potom může být to poměrné tlumení, který zadávám pomocí toho constant structural damping koeficient například, nebo ten damping ratio. To jsou tady ty poslední členy jakoby té rovnici. To znamená, že to výsledné tlumení se může skládat nějakých globálních koeficientů, materiálově závislých koeficientů nebo třeba konkrétních diskrétních tlumicích členů vlastně v tom modelu, plus ještě nějaký procentuální tlumení. Všechny typy analýzy neumožní všechny kombinovat jakoby všechny ty členy toho tlumení. A konkrétně teď budu se zastavím u toho alfa a beta tlumení. Když vezmeme tento graf, tak obecně lze říct, že vlastně tady na té y-ové ose bude ten poměrný tlumení, to procentuální tlumení. A dá se říct, že to alfa tlumení má tento charakter, tady ten červený. To znamená, že alfa tlumení, když použiju koeficient alfa, tak mě bude tlumit relativně vysokou mírou tlumení nízké frekvence a postupně narůstající se frekvencí ten jeho vliv bude klesat a vysoké frekvence téměř netlumí vůbec. A beta tlumení má trošku obrácený průběh, to je tady ta modrá čára. Nízké frekvence netlumí téměř vůbec a vysoké frekvence tlumí více. Toto je typický případ pro transientní analýzu, protože u transientní analýzu nemůžu využívat žádný tlumení typu procentuálního. Nemůžu do té struktury zadat, že tam je to 2% tlumení. U transientních analýz toto nemůžu udělat a to tlumení můžu zavádět pomocí těch alfa-beta koeficientů typicky. A většinou to bývá tak, že pokud mám určité charakteristické frekvence té transientní, to znamená, že té dané struktury a počítám to pomocí transientní analýzy a chci dosáhnout toho, že ty moje charakteristické frekvence budu tlumit daným procentem, tak já můžu vypočítat ty alfa a beta koeficienty takové, aby právě na těch charakteristických frekvencích, v mém případě omega 1, omega 2, aby platilo, že tam to tlumení je přibližně, to odpovídá tomu mému žádanému tlumení, procent, a bude platit taky, že pokud jsem na nižších frekvencích, tak tlumím víc, na vyšších frekvencích taky tlumím víc, to výsledné tlumení, to zelené, prostě má vyšší hodnoty a mezi ty frekvence mám nižší hodnoty, ale důležité pro mě je, že vlastně pro tu danou frekvenci, charakteristickou v tomto případě dvě frekvence, to tlumení prakticky odpovídá tomu žádanému tlumení. Většinou mě to málo bolí, že tady tu konkrétní frekvenci třeba někde, jak je tady ta šipečka, že tady tlumí méně, ta struktura stejně mi to takhle nebude kmitat. Na této frekvenci prakticky tam odezva tam nebude. Bude tam odezva na té první nebo na druhé, respektive na nějakých dalších frekvencích. Tady je potom náznakem, jakým způsobem můžu vypočítat koeficienty alfa a beta. Tak. Ještě několik málo slajdů, asi 4 slajdy a jsme u konce. Chtěl jsem tady upozornit na kontakty v těch dynamických analýzách. Jak jsem naznačil, většina těch analýz, o kterých ještě tady potom budu mít v následujícím slajdu rozbor, tak většina těchto analýz, modální analýza, harmonická analýza, spektrální analýza, random vibrace, jsou lineární typy analýz. Žádné nelinearity tam nemůžu uvažovat. Tomu platí i ta moc superpozice pro transientní analýzu. Takže všechny tyto analýzy jsou takzvané lineární analýzy. Žádné nelinearity není možné uvažovat. A tady
tato tabulka mě popisuje, jakým způsobem se budou chovat kontakty v těchto analýzách. I v případě, že mám tam definovaný nelinární kontakt se třením nebo bez tření. Pokud mám, a teď proberem ty jednotlivé typy kontaktu, pokud mám v té analýze definovaný bonded kontakt, tak ten bude spojen, prakticky bonded kontakt mě spojí sítě. Pokud se dotýkají na začátku, tak bude aktivní a spojí sítě. Pokud tam bude nějaká mezera, ale bude menší než je pinball, tak spojí ty sítě. Pokud bude ta mezera větší než je definovaný pinball, tak prakticky ten kontakt vůbec nezabere a to místo nebude spojené. Pokud mám kontakt typu no separation, ten je zase kontakt, která umožňuje prokluz, ale neumožňuje rozpojení se těch těles, tak to jeho chování bude velice podobné. Při počátečním doteku bude fungovat, při malých mezerách, kde mezery jsou menší než je pinball, taky bude fungovat, ale když mezery jsou větší než je pinball, tak bude volný, to znamená, že prakticky tam jako kdyby nebyl definovaný. Následující tři kontakty, RAF, frictionless a frictional, jsou kontakty nelineární. RAF kontakt je nelineární kontakt s nekonečně velkým třením, frictionless nelineární kontakt s nulovým třením, frictional je kontakt nelineární s nějakým koeficientem tření. A RAF kontakt, pokud ty tělesa mám doteku, prakticky se mi převede na bonded kontakt a prakticky spojí ty sítě podobně, jak jsem měl, jako kdybych to měl definovaný jako bonded. Pokud tam je mezera, a teď už může být jakkoliv malá mezera, můžu mít uvnitř pinballu, ale pokud je ten kontakt otevřený na začátku, ta mezera stačí mít mikronek v setinách milimetrů, prakticky ten kontakt nezabere. Prakticky to bude se chovat jakoby volné těleso, nebo prostě ten spoj nebude fungovat. Při větších mezerách samozřejmě taky ne. Když mám frictionless, funguje to podobně, akorát se to transformuje ne na bonded, ale na typu no separation, to znamená, že pokud mám tělesa v počátečním doteku, umožní prokluz těch těles, neumožní rozpojení. Pokud je tam jakákoliv mezírka malá, v tom okamžiku, jako kdyby tam nebyl ten kontakt, prostě nezabírá ten kontakt, při velkých mezerách zase nezabírá. Frictional kontakt zase podobně, pokud mám koeficient tření 0, prakticky je to ten frictionless, novým koeficientem tření, tak se to převede na no separation. S větším koeficientem tření se to převede na bonded za předpokladu počátečního doteku. Pokud tam není dotek, tak zase je to volný kontakt, prakticky bez kontaktu. Tady na to je potřeba si dávat pozor, protože maličké mezery můžou vznikat velice, velice snadno, jenom třeba kvůli síťování, který geometricky si myslíte, že je v tom doteku, ale díky síti tam můžou vzniknout maličké mezery a v tom okamžiku ty kontakty už nemusí zabírat. Tak, když půjdu dál, dělal jsem před časem takovou studii a o to bych si rád podělil, protože celkem je to zásadní pro dynamické analýzy zejména. A představme si, že mám dvě těliska, pouzdro a čep, a mezi nima je mezírka. Jo, je tam nějaká malá vůle. Je tady 6 párů těles, vždycky je to pouzdro, čep, a mezi nima je definovaný bonded kontakt, takže teoreticky jsou lepené, to znamená, že skrze tu mezeru jsou lepené, takže mají se chovat jakoby jeden celek. A ten výpočet modální analýzy těch vlastních frekvencí probíhal metodou netlumené kmitání, ale bez okrajových podmínek. Pokud mám těleso bez okrajových podmínek, tak prvních 6 jeho frekvencí jsou nuly. Až 7. frekvence je vlastně nenulová frekvence. To znamená, že mám tady 6 dvojic spojenou pomocí bonded kontaktu, takže měl bych mít 6 jakoby celků,
měl bych mít 6x6 36 nulových frekvencí. Z modální analýzy až 37. frekvence by měla být nenulová, teoreticky. Ale co se tady děje ve skutečnosti? Pokud mám MPC kontakt pro to lepení, pro ten bonded kontakt, tak vlastně ty tělesa mě vykazují vždycky tu šestici frekvenci nuly. To znamená, že ten funguje v pořádku. Problém nastává, pokud máte kontakt, bonded kontakt pomocí poor penalty metody. Pozor, pokud necháte program controlled nastavení u kontaktu, pardon, pokud necháte program controlled, tak je to vlastně tato metoda. To je ta penalty metoda. Nebo augmented Lagrange, což je vlastně téměř totéž. A u penalty metody vyšších frekvencí už tam začíná vykazovat určité parazitní frekvence, a to nejsou žádné maličké čísla, i když tady ten 28-29, tady už vidět, že nějaké čísilka v jednotkách herců vyskakuje, ale u té 30-31 a tak dále, tady už vyskakují frekvence na úrovni nějakých 150 herců. Toto částečně závisí na tom, jak se mu to tam sejde, ta numerika, ale určitě tam můžou už vyskakovat relativně vysoké frekvence, které už zdaleka nemůžu říct, že jsou to nuly. Správně by měly být nuly, ale ty frekvence většinou jsou to nějaký rotační tvary. Tady jsem vykreslil, jaký ten tvar okolo jedné, druhé osy. Každopádně ta metoda penalty, pokud mám spojení s vůlí, může vykazovat určité parazitní frekvence. To znamená, že jednoznačně doporučuju, pokud máte bonded kontakt, takže lepíte sítě, svařovaná konstrukce a tak dále, prostě nějakým způsobem lepíte k sobě tělesa, tak MPC metodu. Zejména, když je tam vůle. Když tam vůle není, když nebo je to malá, nebo prakticky není, tak a při troše štěstí i ta penalty metoda bude dobře fungovat. Jakmile tam mám vůli, tak tam může být problém. A toho typu, že mě tam vyskakují určité parazitní frekvence, které mě můžou prakticky zanášet i určité dezinformace uvozovkách do toho modelu potom. Tak. Ještě jsem chtěl v rychlosti říct ANSYS, co umožní z hlediska multibody dynamic analýz. Tam těch možností prakticky tady mám vyjmenované tři možné přístupy. Čistě teoreticky klasickou transientní analýzou já můžu řešit flexible multibody dynamic prakticky. To znamená, že některým tělesům můžu říct, že jsou tuhá tělesa, některá tělesa nechávám flexibilní, to znamená, že na nich se vytvoří síť, na nich můžu řešit napětí, deformaci, ostatní tělesa tuhá prakticky, u nich budu prakticky, oni budou převedeny do hmotných bodů s danou hmotností a momenty setrvačnosti, ale dynamicky budou reprezentovat vlastně to dané těleso a můžu počítat transientní dynamickou analýzu kombinaci flexibilních a tuhých těles. Toto můžu udělat pomocí té standardní transientní analýzy. Potom existuje speciální řešič ANSYSu, který se jmenuje Rigid Body Dynamics. Ten není ten řešič toho transientní analýzy, není to prakticky řešič toho ANSYS EXE, ale je to prakticky před časem XX lety koupený software, který řeší soustavu tuhých těles, který jsou pospojovaný buď pomocí jointu a kontaktu, plus okrajové podmínky, to modelu samozřejmě jsou. U nich řeším vlastně kinematiku a dynamiku vlastně soustavy těch těles. Pro zajímavost, ten Rigid Body Dynamics řeší explicitní integrací Runge-Kutta metoda čtvrtého řádu konkrétně. A určitě umožní rychlejší řešení vlastně kinematiky a dynamiky té soustavy tuhých těles, než je ta transientní analýza implicitní, ale
ta nevýhoda je, že nemůžu žádným tělesům říct, že jsou pružné. To můžu jenom této metodě. To je u té flexible multibody. Existuje ještě jeden řešič, který je v ANSYSu přibližně poslední 2-3 roky odhadem. Jmenuje se ANSYS Motion. Na to téma kolega Filip Lekeš dělal před rokem přibližně, možná dvěma, jeden celý seminář, takže tam to se dá ještě vyhledat na větší detaily. Prakticky umí řešit, tady tato metoda umí řešit zase kombinace tuhých a flexibilních těles, takže ty flexibilní tělesa tam budou zase zastoupeny pomocí standardních prvků, metody konečných prvků. Výhoda tady tohoto přístupu, toho ANSYS Motion nebo toho softwaru ANSYS Motion, jsou jeho toolkity takzvané. To znamená, že on má vyloženě nástroje pro definici převodovek, nějakých řetězců, pohánění nebo celých podvozků jednotlivých aut nebo nějakých jiných vozidel. To znamená, že pomocí těchto předdefinovaných funkcí je možné tyto struktury řešit mnohem efektivněji, protože jsou tam ty nástroje už na to předdefinované. Tak, ještě poslední slide ohledně těch analýz je dynamika rotorů. Vlastně to není úplně metoda jako taková, protože ty jednotlivé simulace jsou už tady byly řečené, že tam typicky řešíme modální analýzu, harmonickou analýzu a transientní analýzu. Obvykle řešíme takzvané kritické otáčky, velice často skrze takzvaný Campbellův diagram, nebo řešíme stabilitu jednotlivých tvarů, často řešíme zatížení nevývahou, to znamená, že nebo buzení nevývahou daného rotoru. Může to být samostatný rotor, vyseparovaný, nebo může to být i celá struktura rotoru a statoru dohromady. A pomocí transientních úloh můžeme řešit náběh nebo start toho rotoru, to znamená, že která prochází určitými rezonančními otáčkami a řeší se potom nějaké maximální výchylky v rámci těch rezonancí. Charakteristicky pro dynamiky rotorů jsou následující. Typicky ty frekvence můžou být ovlivněny jednak takzvaným gyroskopickým efektem, to znamená, že ty rotory, které mají výrazné disky v rámci toho otáčení lopatky nebo jiné disky, které můžou mít výrazný gyroskopický efekt. A ten gyroskopický efekt prakticky nám většinou rozvětví jakoby ty vlastní frekvence na nějakou takzvanou souběžnou a protiběžnou precesi. To znamená, že ta daná frekvence, která je při nulových otáčkách, měla určité hodnoty, se zvyšujícím se otáček vlastně vlivem gyroskopického efektu prakticky se rozdvojí a některé ty části budou zvedat, některé budou klesat. Toto je takový jeden typický efekt jakoby toho v dynamice rotoru, který se uvažuje. A druhý takový typický efekt, že často máme různé spáry, kluzná ložiska, u kterých v závislosti na tom buď olejovém filmu nebo ve spárách, tam může být nějaká jiná kapalina, že tyto spáry a filmy prakticky tam zavádí určité tuhosti, které jsou otáčkově závislé. To znamená, že v závislosti na otáčkách se mi mění tuhosti kluzných ložisek a tlumení kluzných ložisek nebo tuhosti a tlumení v jednotlivých spárách, které asi se zase umožní pomocí speciálních elementů tyto vlivy zahrnout. To znamená, že otáčkově závislé tuhostní a tlumící charakteristiky do těchto míst můžeme definovat. Tak, slíbil jsem vám nějaký přehled ohledně těch licencí. To znamená, že pokud mám licenci Mechanical Pro, což je ta, řekněme, ta nejslabší verze toho ANSYSu mechaniky,
tak umožní řešit statické analýzy a z dynamických analýz umožní řešit modální analýzu. Bohužel ostatní analýzy Mechanical Pro neumožní řešit. Pokud mám tu prostřední licenci Mechanical Premium, tak už těch dynamických analýz celkem hodně můžu řešit, takže můžu řešit tu základní modálku, můžu řešit harmonickou analýzu, jak moc superpozici, tak full, můžu řešit spektrální analýzu, náhodné vibrace, transientní analýzu, tady tu část, tu implicitní část, to znamená, že moc superpozici nebo full metodou tu implicitní transientní analýzu můžu řešit. A můžu řešit taky dynamiku rotoru. Pokud mám tu licenci Mechanical Enterprise, to je ta nejsilnější, té základní licenci ANSYSu, tak kromě toho, co uměla vlastně tady ten premium, tady se objeví i ta explicitní dynamika a objeví se tady taky ten rigid body dynamic. Ten motion ještě ne, ale ten rigid body řešič už tam je v tom Enterprise licenci. Takže Enterprise licence umí nějaký základní explicit, což nabídce vlastně těch analýz je ten structural explicit řešení, což je vlastně řešič autodyn zaimplementovaný vlastně do workbench struktury. To je ten explicit, který je v té licenci Mechanical Enterprise. Potom, pokud mám licenci autodyn nebo LS-Dyna, tak můžu řešit ty explicitní úlohy o něco složitější. Typicky to bývá, když mám průstřely, nějaký výbuchy nebo něco takového, podobné struktury, které vyžadují už takový sofistikovanější explicitní řešení, tak ty můžu provádět pomocí toho autodynu a LS-Dyny pomocí těch plných licencí. O LS-Dyně byla taky už seminář a tam jste si mohli dozvědět, že LS-Dyna umí kromě toho explicitního, který jsem tady už zmínil několikrát, umí řešit implicitní řešení, umí řešit jakoby statiku, umí řešit termální úlohy, umí řešit snad i elektromagnetismus, takže celkem umí toho řešit víc, ale musí mít tu licenci té LS-Dyny. A ještě tady mám ukázku, ten motion je taky samostatně licencovaný, to znamená, že vyžaduje jakoby samostatnou licenci, abych mohl využívat právě ty toolkity, o kterých jsem hovořil pro typický automobilový průmysl. Tak, děkuji vám za pozornost, možná jsem to lehce přetáhl, než jsem původně plánoval. Kdyby byly nějaké dotazy, tak kdykoliv se na nás můžete obrátit v budoucnu, ale i teď v tomto okamžiku otevírám diskuzní fórum, takže pokud někdo má dotaz, tak klidně ať zapne mikrofon a můžem to probírat i v tomto okamžiku.